Tak pro vnorovy jsou typické vnorovské kraslice, což je batika, na slepičí škořápku, kterou očistíme, odmastíme v octové vodě, zalepíme dírky a malujeme různé vzory. Vzorů je spousta. Po nanesení vzoru na bílou škořápku vajíčko obarvíme v žluté barvě. Barva musí být rozehřátá na 40 stupňů, 30-40, aby nebyla ani vřelá, ani studená, aby barva chytla a nerozpouštěl se vosk. V vnorovských kraslicích je spousta různých typů a vzorů, ale každá malérečka má svůj typ a svůj grif, který do toho dává svůj um. Jdeme zdobit voskem vzor, který chceme, aby zůstal žlutý. Takže ožlutěné vajíčko obarvíme v červené barvě, které po oschnutí dobarvíme černou tuží vzory, které chceme, aby zůstaly černé. Což je typické pro vnorovskou kraslici. Takovéto vajíčko necháme pořádně uschnout. Srdíčka, rožečky, různé špičky vybarvíme černou tuží. Podle různé fantazie malé rečky. Tady máme stejný vzor vnorovské kraslice, která je vyčerněná a která po setření nad plamenem máme z ní hotový výrobek. Zde nám vynikne vyžlutěné, červené a černá barva, která je typická pro vnorovskou kraslici.